Dobrý večer, já vás vítám u dalšího čtvrtečního čtení s dlouhou punčochou. A co nás dnes čeká? Jediná kniha, kterou napsal spisovatel Patrik Ouředník, jediná kniha, kterou napsal pro děti, o princi Čekankovi. Knihu vydalo nakladatelství Dybuk a ilustroval je Tomáš Přidal. A Patrik Ouředník napsal spoustu jiných knih než tuhle, ale pro děti opravdu jen jednu. Takže pokud se dívá nebo někdo, kdo zná Patrika Ouředníka, prosím vás, kažte mu, že by měl napsat nějakou další. Tahle se mu totiž strašně povedla. Patrik Ouředník se narodil v roce 1957 v Praze. Jeho tatínek byl lékař a maminka učila francouzštinu na střední škole a byla to francouzská s italským původem. A když on chodil do školy, Patrik Ouředník, tak měl trošku problémy spíše než s učením, tak s chováním, hlavně na druhém stupni. Vyhodili ho asi ze 6 základních škol a dokonce hrozilo, že v 9. třídě se dostane do pasťáku. Naštěstí se ho ujala jedna paní učitelka, takže školu normálně dokončil. A i v tom dalším životě to neměl jednoduché. V Československu byl komunismus a on se ještě navíc dost aktivně podílel třeba na činnosti jazzové sekce v 70. letech nebo podepsal petici za propuštění politických vězňů. Vystřídal spoustu zaměstnání, byl skladníkem, domácím dělníkem, knihovnickým příručím, listonošem a bůhvíčím ještě. Vždycky byl výborný šachista. A tomu dokonce pomohlo poté, co v roce 1984 emigroval do Francie, protože jeho prvním povoláním byl šachový konzultant. No vemte si to. Nakonec vystudoval francouzskou literaturu, dnes píše svá díla i ve francouzštině, vyučuje na vysokých školách a dospělí ho znají ze spousty jeho knih, ať už poezie nebo prózy, nebo divadelní hru, eseje, které píše, lexikografická díla. A mezi ta nejznámější patří Europeana, která byla přeložena do 36 jazyků a je to pravděpodobně po revoluci nejpřekládanější dílo současného autora vůbec. No a my můžeme začít dneska číst, ale ještě předtím bych vás upozornila, že se tam vyskytnou asi 3 písně. A vzhledem k tomu, že nejsem obzvlášť dobrá zpěvačka, tak upozorňuji ty, kteří mají obzvláště vytříbený sluch, tak si zacpěte uši. Vždycky třeba řeknu, loupežníci zpívali, pak takhle mávnu, vy si můžete zacpat uši a pak, jak budu končit, tak zase mávnu. Jo, tak domluveno. Tato knížka má 26 kapitol a potom ještě jednu závěrečnou. My všechny nestihneme přečíst, ale přečteme jich celkem dost, protože tahle knížka opravdu stojí za to. Takže hrnato. Kapitola 1. Jak to všechno začalo a jak princ Čekanka dostal psaní. Za 33 kopci, 33 vrchy a 33 okrouhlíky bydlel v malém zámku uprostřed velikého lesa princ starobylého a znešeného rodu. Jmenoval se Amadeus Bubulus Cyprius Dalameus Eucalyptus Philippus Galimatiáš. No to bylo tak. Amadeus se jmenoval po pra-pra-pra-pra-pradědečkovi, Bubulus po pra-pra-pra-pradědečkovi, Cyprius po pra-pra-pradědečkovi, Dalameus po pra-pradědečkovi, Eukalyptus po pradědečkovi, Filipus po dědečkovi a Galimatiáš po strýci Matyášovi, který byl mudrc a vynálezce a v hlavě měl různé myšlenky. Vymyslel třeba, že když se fouká do vody trubičkou, vznikají bubliny. Kamarádi mu ale říkali Čekanka, protože měl tak hrozně dlouhé jméno a pořád na něco čekal. A kdyby na něho třeba padala cihla, museli by volat: pozor, Amade, Bubulo, Cypriusi, Dalameusi, Eukalypte, Filipusi, Galimatiáši, padá ti na hlavu cihla. A to by nemělo žádný smysl. Než by to celé vyslovili, princ už by měl dávno na hlavě bouly. Ale princ měl kamarádů málo a na zámku byl sám. Zámek byl celý ze skla a tak si celé dny hrál a v noci si také hrál, když totiž nespal nebo na něco nečekal. Až jednoho dne
princi bylo zrovna rovných 6 let, 6 měsíců a 66 dnů. Dostal z ničeho nic doporučené psaní z oddělení pro stávající prince a nastávající princezny ministerstva starobylých a vznešených rodů. Přišel pošťák listonoš a jako by se nechumelilo, cvrnkl prstem do čepice a řekl: doporučuji vám toto doporučené psaní, poroučím se. A zase cvrnkl prstem do čepice. Princ Čekanka dopis rozlepil a celý přečetl, ale vůbec mu nerozuměl. Kapitola 2. O tom, co stálo v nesrozumitelném dopise z oddělení pro stávající prince a nastávající princezny ministerstva starobylých a vznešených rodů. Tuto kapitolu ale není třeba číst, protože je nesrozumitelná a není jí rozumět. Já ji pro jistotu přečtu, kdyby náhodou někdo porozuměl. V dopise stálo: vážený pane, jak je vám nepochybně známo, podle vyhlášky číslo XL88888/88 a to celé na druhou a podle dodatku k doplňku číslo 0001 k výše uvedené vyhlášce číslo XL88888/88 a to celé na druhou, každý občan starobylého a vznešeného rodu, který dosáhl věku 6 let, 6 měsíců a 66 dnů, má za okamžitou a vysoce naléhavou povinnost vydat se neprodleně na cestu za účelem vypátrání neznámé princezny starobylého a vznešeného rodu. Veškeré výlohy spojené s cestovními výdaji si výšemenovaný občan hradí z vlastních finančních zdrojů. K vykonání cesty je možno použít komoně klepouchého nebo kusouchého, osla domácího, jednoho až dvou hrbého velblouda nebo automobilu tuzemské značky. Tabák, cigarety a alkohol podléhají celnímu zdanění. Nenastoupí-li výše jmenovaný občan výše uvedenou cestu za výše zmíněným účelem 24 hodin, po obdržení tohoto listu bude neprodleně uvržen do šatlavy, kde mu bude uříznuta hlava, nos a uši a nalepeny falešné frňousy. Za oddělení pro stávající prince a nastávající princezny ministerstva starobylých a vznešených rodů naše značka, vaše značka. Kapitola 3. Jak princ Čekanka četl psaní odpředu i odzadu a jak pojal veliké rozhodnutí. Princ Čekanka přečetl psaní jednou a ještě jednou a ještě po třetí. Potom to zkusil odzadu. Značka vaše, značka naše, rodů vznešených a starobylých ministerstva princezny. A ještě jednou odzadu, tentokrát ale po písmenku. Akčans Ešav, Akčans Ešan Údor. Ale možná také Akčans Zašav, Akčans Ešanů Dorchín Ešen Zvach. No to už bylo lepší. I když princ nerozuměl úplně všemu, nevěděl, co je to akšálhiv, ketadot, onemol a finanční zdroje. Také nevěděl, co to znamená vysoce naléhavá povinnost, veškeré výlohy a celní zdanění. A nevěděl, proč by mu měl někdo řezat hlavu, uši a nos a lépit falešné frňousy. Nevěděl ani, kdo mu to vlastně píše. Žádnou naši značku, vaši značku neznal a ani znát nechtěl, když píše takové nesrozumitelné dopisy a vyhrožuje falešnými frňousy. Ale vypátrat neznámou princeznu starobylého a vznešeného rodu by se princi moc líbilo. Ona to není žádná legrace, pořád hrát kuličky sám se sebou a pokaždé vyhrávat. Natož pak honěnou, nebo člověče nezlob se. A v celém zámku žil jen on a jeho věrný oř Zagroškudla, tak se jmenoval, který se za nic na světě nechtěl naučit žádnou legrační hru a říkal, že se to pro koně nesluší. A tak princ Čekanka pojal veliké rozhodnutí. Rozhodl se, že půjde do světa hledat princeznu, vždyť je mu rovných 6 let. 6 měsíců a 66 dnů, umí číst a počítat do 10
a úplně sám unese koloběžku. A až princeznu najde, přivede ji do zámku a ona si s ním bude celý den hrát a třeba i v noci. Jej, princ Čekanka nemohl vůbec usnout. Oblékl si župánek a celou noc bloumal po zámeckém parku a těšil se, jak to bude prima primissima, až tu princeznu najde a jak jí dá kuličku skleněnku. A tak se druhého dne za svítání vydal princ Čekanka na cestu, provázen svým věrným ořem za Groškudlou a celý rozradostnělý z toho nenadálého výletu. Kapitola čtvrtá. Jak byli princ Čekanka a jeho věrný oř za Groškudla jati hroznými loupežníky a jejich náčelníkem, strašlivým loupežníkem, krucinálem, von Fagotem, Sakrálišem. Ale ajta, princ Čekanka a za Groškudla neušli ani 100 kroků, když tu se kolem nich vyrojila tlupa loupežníků se svým strašlivým náčelníkem, loupežníkem, krucinál von Fagotem Sakrálišem, který měl vousy až na zem a místo uší 2 ploutve. No, vypadalo to, jako by se mu tam schovaly rybičky. Smáli se loupežníci a kopali se do kotníků, protože měli radost. Máme zajatce a bude s námi chodit do města loupit rakvičky se šláckou. Loupežníci totiž chodili do města vylupovat cukrárny a pokaždé se hádali, jak mezi sebe rozdělit rakvičky se šláčkou. Teď byli rádi, že mají prince Čekanku, protože je rozsoudí a sám nedostane nic. Budeme ho krmit zelňačkou, řekl loupežník s hrozně dlouhým jménem, které nikdo nedokázal vyslovit. Říkali mu proto Nevyslov, protože to znělo starodávně a protože neměl rád zelňačku. Nebo s kubánkama s mákem, chechtal se jiný loupežník, který neměl rád škubánky s mákem a smíchy se dočista zaliká. Budeme ho krmit rybími ocásky, řekl náčelník a nikdo ani necekl, protože byl náčelník a neměl rád rybí ocásky. A hrozní loupežníci táhli prince a za Groškudlu do jeskyně, kde měli v ledničce schovaných 11 rakviček se šlehačkou, které princ Čekanka musel rozdělit mezi 10 loupežníků tak, aby nikdo nereptal. V koutě seděl jezevec Václav z Jezevic, kterého loupežníci zajali minulý týden, ale ten neuměl počítat. Princ Čekanka byl celý rozpačitý. Co teď? Chvíli koukal po Zagroškudlovi, jestli by mu třeba neporadil, ale Zagroškudla dělal, že tam není. A na schvál se tvářil jako osel. A co kdyby, řekl nakonec princ Čekanka, co kdyby si každý vzal 1 a tu poslední byste zakopali do země a na jaře z ní vyrostl strom a na něm rakvičky se šlehačkou místo hrušek. Princ Čekanka věděl, že on nesmí dostat ani ždibínek a proto to takhle vymyslel. Ale loupežníkům se jeho nápad nelíbil. Začali křičet, že rakvičky naloupili na teď a ne na jaro. A jeden z nich pořád ukazoval Čekankovi ruce, které byly celé červené a plné mozolů, jak si je loupežník nadělal, když kopal tajnou chodbu do cukrárny. Podívej se! Podívej se! Křičel na prince a jiný zase. Fuj, fuj, nehrám! Princ Čekanka byl z toho hluku celý vylekaný a tak hned vymyslel něco jiného. Každý dostane 1, jenom náčelník dostane 2, protože je náčelník. Loupežníci stichli a koukali na prince s otevřenou pusou. Ne, že by se jim tenhle nový nápad tolik zamlouval, ale náčelník je náčelník.
A kdyby začal žbrplat, mohl by je klidně vykoupat ve studené vodě, nebo jim říct, ať si umejou nohy. Náčelník Krucinál von Fagot Sakrális zakýval ploutvemi na znamení, že souhlasí. A v nastálém zmatku, jak se loupežníci tahali o rakvičky se šlehačkou, princ Čekanka a Zagroškudla vzali nohy na ramena a upalovali z jeskyně. A za nimi se údolím nesl loupežníkův zpěv. Rakvičky otvíráme, rakvičky vyjídáme, když vyleze umrlec, zaženem ho na kopec. Princ uháněl lesem, byl volný a to bylo fajn. Kapitola 5. Jak se princ Čekanka dostal do půlnočního království a potom zase pryč. Zagroškudla běžel ale mnohem rychleji než princ Čekanka a tak se jeden druhému ztratili. Princi z toho bylo smutno a říkal si, toto začíná, že jsem radši nezůstal doma. A bylo mu skoro do breku. Ale vandroval dál, protože se těšil na princeznu a kdyby se posadil na pařez, nikdy by ji nenašel a ještě by ho třeba do zadku štípali mravenci. A tak šel dál a šel a šel, až došel do půlnočního království, kde byla úplně hrozitánská tma. Princ vůbec nic neviděl a řekl si, jej, to já jistě spím? A promnul si ospalky z očí. Ale ať koukal, jak koukal, pořád nic neviděl, protože byla opravdu hrozitánská tma. Princ zakopl o pařez a natloukl si nos. Ležel ve vysoké trávě, když najednou se všude kolem vyhrnulo hejno malých černých oukropečků. Uhu, říkali černí oukropečkové. Uhu, opakoval princ. Ale to už ho oukropečkové obestoupili a začali křičet, že oni jsou tu doma a proč se tak hloupě ptá? Ale najednou se hnedle vedle ozvalo. Holá, oukropové, kdo se chce prát, dostane kopytem, holá! Princ Čekanka poznal po hlase věrného oře Zagroškudlu a hned si na něho vylezl a cválali pryč z té hrozitánské tmy a černí oukropečkové jim hrozili pěstí a Zagroškudla se tomu řechtal a to je hrozně rozčilovalo. Pak začal Zagroškudla zpívat písničku a princ také začal zpívat písničku, protože měl radost a už se vůbec nebál. Ric, pic, tralala. Kapitola 6. O tom, jak princ Čekanka a Zagroškudla doputovali do města zlobivých dětí a proč byli zlobivé. Princ Čekanka a Zagroškudla putovali 3 dny a 3 noci, až doputovali do města zlobivých dětí. A hned se dozvěděli, proč a jak vlastně byli zlobivé. Pohádka o zlobivých dětech. Malá pohádka ve velké pohádce. Zlobivé děti v noci nespí. Naopak, zlobivé děti si v noci hrají. Večer, když je maminky uloží do postele, zlobivé děti trochu zavrní nebo zachrápou, jen tak, aby se neřeklo, a když potom maminky a tátové usnou, potichoučku vstanou, obléknou si župánky a utíkají na náměstí. Tam na ně čekají jiné zlobivé děti a všechny jsou veselé a halasí na sebe. Kuk! Hej! Holá! Těpíc! Nazdar! Ahojos! Sikobrko! Krliš! A tak podobně.
Potom z různých zákoutí vykouknou zvířátka a pajduláci, o kterých děti, které si hrají jenom ve dne, nemají ani ponětí. Všichni společně pak kráčejí ke kolotočům a zpívají. My jsme ty děti, děti zlobivé, my jsme ty děti, kolotočivé. První sbor. To jsme my, to jsme my, to jsme my. Druhý sbor. Jahaha, jahaha, jahaha. Zvířátka a pajduláci křičí, ječí, piští a rámusí. Děti zapnou kolotoč, pustí stroj s jahodovou zmrzlinou a celou noc se vozí na dřevěných koních kolem dokola a cpou se zmrzlinami. V noci bývá veliká junda. Zlobivé děti vymýšlejí v noci různé věci. Jednou řekne třeba Jirka Karásek. Helejte, já mám od tatínka malého chemika. Uděláme si perník. A děti jdou a lejou všelijaké barevné vody všechny do sebe, pak je zahřívají v kádince nad plamínkem a smějí se. Chutná to trochu po konvalinkách a trochu po mýdlových bublinách. V noci také zlobivé děti hrají kuličky, ale úplně jinak než ve dne. V noci není vůbec vidět na důlek, a tak děti, které se náhodou trefí, musí zaplatit 5 skleněnek ostatním. Za to děti, které zahodí kuličky tak daleko, že už nejsou vůbec k nalezení, dostanou 12 barevných duhovek a někdy i krasohled. Někteří švindlíři kuličky schovávají a dávají si je do pusy nebo do uší. Ale to stačí říct třeba, že jo, Franto, co? A švindlíři chtějí promluvit a kulička jim vypadne z pusy. Někteří na poslední chvíli spolknou, ale to se potom zatváří tak ukrutně, že to každý stejně pozná. A když švindlíř neodpoví vůbec, je každému hned jasné, že neslyší, protože má uši plné kuliček. Když zlobivé děti poznají, že bude brzy ráno, vracejí se městem domů. Drží se za ruce a zpívají. My jsme ty děti, děti zlobivé, my jsme ty děti kolotočivé. První sbor. To jsme my, to jsme my, to jsme my. Druhý sbor. Jahaha, jahaha, jahaha. Zvířátka a pajdoláci křičí, ječí, piští a rámusí. Pak honem svléknou župánek a skočí do postele, za chvilku zazvoní budík, crrr, přijde maminka a přinese pribináček a štaflíčku čokolády. A zlobivé děti si lebedí, jak si to všechno zařídili. Když princ Čekanka a Zagroškudla přišli do města zlobivých dětí, byla už skoro tma. A tak všechny zlobivé děti přicupitali na náměstí a vítali je různými pozdravy. Všichni si spolu hráli celou noc, ale pak si princ vzpomněl, že musí jít hledat princeznu. Zagroškudlovi se z města zlobivých dětí ale vůbec nechtělo a od kolotoče už teprv ne. Ještě nikdy předtím nejezdil na koni, a hrozně se mu to líbilo. A tak se domluvili, že Zagroškudla na čas ve městě zůstane a pak prince dohoní, protože má 4 nohy a běží 4x rychleji. A zamával Čekankovi kopytem a Čekanka mu zavával jen tak rukou. Kapitola 7. Jak princ Čekanka doběhl na palouk a jak ho málem snědli ježibaby. Princ Čekanka utíkal po cestě a pak ze svahu dolů, až přiběhl na palouk, kde stálo 6 vousatých ježibab kolem ohníčku. Ježibaby postávaly kolem ohníčku, šťourali se prstem v nose a rozpočítávali se. 1, 2, 3, 4,
pádě, ládě, sakva, louka, doklobouka, cinky, lenky, bác! A na to bác skočila nejvousatější ze všech ježibab rovnou na prince, popadla ho za nohy a křičela přitom hece pece karamba, ňam ňam ňam. Jiná vousatá ježibaba foukala do ohníčku a ostatní ježibaby se tloukly do břicha a také křičeli hece pece karamba, ňam ňam ňam. Plch skřípal, který se přikradl od lesa a schoval se za křoví, to celé uviděl a honem běžel za ostatními plchy a volal na ně plšsky, aby rozuměli. Což neplšsky znamenalo, ježibaby zas chtějí sníst nějakého prince, ježibaby zas chtějí sníst nějakého prince. A všichni plchové utíkali na palouk a lup. Bum, šťouch, pic, hrc, strkali, šťouchali, tlačili, dloubali a rýpali do ježibab a kousali je do palců u nohou. Ježibaby volali a metelili si to pryč, až jim vousy vlály jako prapor. Plchové se smáli a křičeli plšsky. Hurá! Plšsky to bylo. Prince mou radostí poskakoval do vzduchu. Potom poděkoval plchovi Skřípalovi a všem plchům a rozloučil se s nimi moc rád, že ho nesnědli ježibaby. Kapitola 8. Jak princ Čekanka potkal trpaslíka trpajzlíka. Princ Čekanka se vykračoval lesem a zpíval písničku, když najednou uviděl mužíčka, maličkého, ale opravdu maličkého, takového kde nic tu nic, jako když je tma. Na hlavě měl legrační červenou čepici s bambulou a v ruce držel košík, ve kterém měl houby s octem. Dobrý den, řekl princ. Mužíček se celý hned rozzářil a smál se od ucha k uchu. Dobrý den, odpověděl. Já jsem trpaslík. Teď já vím, pomyslel si princ, ale nahlas řekl. Já se jmenuji Amadeus Bubulus Cyprius Dalameus Eukalyptus Filipus Galimatiáš, ale kamarádi mi říkají Čekanka. Těší mě, pane trpaslík. Mužíček se mohl potrhat. No, a na to jste přišel sám, nebo jste vykradl kalendář? Zeptal se. Prince Čekanky se to posmívání trochu dotklo, ale než vymyslel, co by mohl mužičkovi kloudného odpovědět, ten už spustil na novo. Já jsem trpaslík. Na to princ neříkal nic. A mužíček trpaslík se pořád smál. Já nejsem trpaslík, totiž já jsem trpaslík, ale taky jsem trpajzlík. Já jsem trpaslík a trpajzlík. Račte rozumět. No princ nerozuměl ničemu a také to mužíčkovi řekl. Mužíček se smál, natřásal se samým smíchem jako nějaké strašidlo, až mu všechny houby s octem vyskákaly z košíku a utíkaly se schovat do trávy. Trpaslík, vykřikoval mužíček. Trpaslík, trpajzlík, trpaslík, trpajzlík, nachytal. Je to velmi škodolibý trpaslík, protože trpaslík, který se jmenuje Trpajzlík, to je zlomyslné až hanba. A tak si princ Čekanka řekl, že tenhle trpaslík mu jistě neporadí, kde hledat princeznu. A raději pospíchal dál. Trpaslík Trpajzlík se pořád smál a házel po něm šišky, ale ani jednou se netrafil. Poslední kapitolu, kterou vám přečtu, tak to je kapitola 9.
a jmenuje se Jak princ Čekanka došel do sněhového království a byl uvězněn králem, který hrozně rád sáňkoval. A jak ho vysvobodili 3 sněhuláci kamarádi. Princ Čekanka pospíchal za princeznou a tak došel do sněhového království. Ve sněhovém království padal sníh i v létě a vládl tam král, který hrozně rád sáňkoval. Měl na svém zámku celý jeden pokoj plný sáněk. Byly tam sáňky dřevěné se sedačkou a dřevěné s polštářkem, sáňky s rolničkami a zvonečky, s opratěmi z provázků a všelijakých propletenců, rychlé závodní sáně z řídítky a vyhlídkové sáně s lucernou. Ale ouha! Král byl v celém svém království úplně sám a tak musel sáňky pokaždé tlačit zpátky nahoru na kopec. Uf, a to se mu tuze nechtělo. Proto se tolik zaradoval, když zahlédl prince Čekanku, jak se celý zmrzlý brodí sněhem za princeznou. Hned se těšil, jak se bude s princem koulovat, boulovat a stavět dům ze sněhu s komínem, sněhulákem s mrkví místo nosu. A hned také princi poručil, aby vytáhl sáňky na nejvyšší kopec v království a frčel dolů, až mu královská koruna na hlavě poskakovala. No to se ví, vozil se jenom on. Princ musel běžet vedle sáněk a dávat pozor, aby král nespadl, až z toho byl celý udychaný. A tak to šlo celý den. Až se princ samou únavou svalil do sněhu a pověděl králi, že musí hledat princeznu a že už tu nechce být. Král to s princem Čekankou zkoušel napřed po dobrém. Za sněhovým královstvím není nic než les, říkal a kulil přitom oči, protože chtěl prince postrašit. A bydlí tam hejkal a taky ohnivec, blodičky, různé mátohy a tak. Statečný princ Čekanka odpověděl, že to nevadí. A tu se král převelice rozlobil a uvrhl prince do vězení. Princ seděl ve vězení a byl celý uondaný z toho podivného sáňkování a také měl trochu strach, i když se už nebál tolik jako dřív a hodně se po cestě naučil. Ze stropu visely pavouci a jiná rozličná havěť a všichni se mu smáli a pošklebovali. Někteří se přitom tak třepetali, až se utrhli a spadli na zem a celý potlučení láteřili princi, jako by za to mohl on. Ale v tom se nahoře u stropu otevřelo okno a do vězení vlétli 3 sněhuláci z mrkví místo nosu. Udělali hepčík a řekli: Dobrý večer, princi, my jsme 3 sněhuláci, kamarádi. A hned mu také poradili, jak se dostane z toho hrozného vězení ven. Když uděláš 7 kotrmelců, 3 stojky, a uděláš sám na sebe dlouhý nos, dveře vypadnou z pantů neboli závěsů a cesta bude volná. My na tebe počkáme u lesa, tam, kde končí sněhové království. Mnoho štěstí, princi, zlom vás, tvůj. A vylétli otevřeným oknem ven. Princ udělal honem 7 kotrmelců, 3 stojky, udělal sám na sebe dlouhý nos a hele, dveře vypadly z pantů neboli závěsů a princ si to metelil k lesu. Tam na něho čekali 3 sněhuláci, kamarádi a zpívali koledu, protože byly Vánoce. Tak, a to je pro dnešek opravdu všechno. Je tady ještě spousta kapitol. Kapitola 10. až 22. a až ta závěrečná. A stojí to za to, protože vy vlastně teďka vůbec nevíte, jak to dopadlo. Takže doporučuji.
Patrik úředník o princi Čekankovi. Přečtěte si. A já se na vás těším zase příští týden. Mějte se moc krásně, užijte si to, ať je sníh, ať není sníh. Prostě buďte pořád veselí. A nezapomeňte si číst, anebo nechat si číst od rodičů. Mějte se krásně. Ahoj!